Strana 29, cvičení 4: Přečtěte si zadání a vypočítejte. Přerušte video. Pokud jste si pozorně přečetli zadání, tak je tady vypočítejte z paměti. To znamená, že žádné písemné sčítání a odčítání na Listu papíru nebo v učebnici přes folí máte pouze doplněné výsledky. Tak jaké výsledky tam máme. 18 milionů 389 tisíc 28 milionů 970 tisíc 25 milionů 158 826. 69 694 325 poslední dvojice 42 563 927 a 15 721 315 Rozumím, že to mohlo být náročnější, že jste se tam mohli v těch velkých číslech ztratit, ale kdo to zvládnou z paměti? To už je Kabrňák.